Jak Dáda cestoval vlakem. Jednou v pátek se Dáda cítila velmi svátečně. Měla totiž dvojnásobnou radost. Zítra pojede k babičce Aničce a k dědečkovi Pepíkovi. A poprvé se sveze vláčkem. Do třetice se navíc tajně radovala i z toho, že se jim porouchalo auto, protože jinak by u nich cesta vlakem nevyhrála ani náhodou. Dáda se na mašinku velmi těší. Vždyť co je auto proti ní? Obyčejné nic. Má jen jeden nízký prostor, kdy se dá akorát sedět a nedá se ani stát. Za to vlak. I když nelétá, jezdí jako nic jiného na světě po vysokých kolejnicích, takže se nikdy neumaže. Lokomotiva vypouští nouzdrama páru úplně jako drak z pohádky a má taky hrozně moc vagónů. První, poslední a dlouhou řadu prostředních. Cestující si mohou vybrat, ve kterém se povezou. A komu je v kupé dlouhá chvíle, může si projít po chodbě. Velmi se malá Dáda těší. V sobotu vstala dřív, aby měla čas se umýt, učesát, obléknout a nasnídat. Aby vlak nedej bože nezmeškali. Proto si i s rodiči vydali na nádraží o něco dřív, nebo ti zapotřebí koupit lístky. A pak už nezbývá nic jiného, než jen trpělivě čekat na nástupišti. Dáda tedy stojí s maminkou a s tatínkem na peroně a z dlouhé chvíle přešlapuje z nohy na nohu. Sláva, vlak už přijíždí a výpravčí mu salutuje. Jenže namyšlený vlak nezastavil. Proletěl železniční stanici jako uragán. Dáda je z toho celá pryč. Určitě nezastavil proto, že výpravčí nezběhl dost vysokou výpravku, řekla plačtivě. Ne, dceruško, vysvětlovali tatínek, to byl rychlík. A rychlí v každé stanici nestavějí. Nic to není, že je bláto. Přijde vítr, vyfouká to, přidala se maminka. Přijde další vláček. Tenhle byl i tak přeplněný. A tak Dáda čeká dál. Neví však, jestli se dočká. A když se vlaky tak divně chovají, chvála Bohu. Strašně dlouhý vlak už přijíždí do stanice a je úplně prázdný. Tenhle nám určitě zastaví, těšila se Dáda. Ale ani ten nezůstal stát a Dáda nechápe, jak je to možné. A když je v něm místa, že by se tam dalo tancovat. A proč nezastavil ani tento? Zeptala se nevěřícně. To byl nákladní vlak a ten lidi nevozí. Jen samé dřevo, kamení a písek. V takovém vlaku se dobře necestuje. Dřevo a kamení tlačí a písek se nabírá do bod. Utěšovala Dádu maminka. A tak je Dáda celá zmatená a má pláč na krajíčku. Dokdy na ně bude babička s dědečkem čekat? Byla tak smutná, že se to nedalo nechat jen tak. Maminka jí podala velké duhové lízátko. Dáda ho hned rozbalila a počítala, kolik je na něm barev. To lízátko vypadá jako plácačka, zasmál se tatínek. Jak to před malou mluvíš? Neříká se plácačka, ale výpravka, vyčinila mu okamžitě maminka. Když do stanice vletěl třetí vlak, Dáda se už na výpravčího nespoléhala. Jemu je jedno, jestli vlak zastaví nebo nezastaví. Ona cestuje za prarodiči, kteří mají pejska, slepičky, housátka, 2 prasátka. Zdvihla lízátko do výšky a ještě vyskočila. To by tak hrálo. Když vlaku nedává signál 1 výpravka, ale hned 2, není možné, aby nezačal brzdit. A tentokrát vlak opravdu zastavil. Dáda pro jistotu hbitě vystoupala po schodech do vagónu jako první. Velmi záleželo na tom, aby u babičky Aničky a dědečka Pepíka byla co nejrychleji. A když se konečně shledali, ze všeho nejdřív jim Dáda zarecitovala básničku, kterou se naučila ve školce. V našem kraji po koleji, vláček se vláčí, kolesa se otáčejí, co jim síly stačí.